Cena potravin zdraží školní obědy. Testy zdarma v boji proti drogám. A děti se vžily do rolí zahradníků. Bohumín vyhlásil termíny licitací nových bytů v Červené kolonii a ve zprávách také krádež alkoholu s dopadením zlodějů, vizualizace záměru nové LDNky, další nehoda v Serpentinách u Záblatí nebo návštěva psího útulku. Dnes na téma Bůl plemena. Inflace vyhnala ceny potraviny vzhůru a původní rozpočty jsou fikcí. Obě centrální školní kuchyně v Bohumíně proto od dubna musí sáhnout k nepopulárnímu kroku. Obědy zdraží v průměru o 3 až 6 korun na porci. Kuchyně se snaží hledat úspory i akční ceny. Zároveň ale musí myslet na pestrost a kvalitu potravin. 8 hodin ráno. V centrální kuchyni při škole ČSA je frmol. Denně tady připraví obědy pro 1000 strávníků. Dnes to bude holandský řízek s bramborovou kaší plus salát s mrkví a ananasem. Jako dvojka pak smažený sýr s bramborem a k tomu dip. Naposled jsme zdražovali v červnu loňského roku a jak sami asi všichni víme, tak ceny potravin od této doby prudce stoupají. Vidíme to, jak nakupujeme v obchodech, vidíme to v restauracích a bohužel jsme museli ke zvýšení cen stravného přistoupit i my. Ceny vyletěly vzhůru, třeba zelenina. Kilo mrkve v loni kuchyně nakupovala za 15 korun, letos za 30. Jednou tolik zdražily také těstoviny a tak bychom mohli pokračovat. Od mléčných výrobků až po ovoce. Snažili jsme se, aby ten dopad na rodiny byl co nejmenší a tak vlastně jsme zvýšili cenu stravného od dubna tohoto roku v průměru o 3 koruny u žáků základních škol a u mateřinek, kde se ten oběd, vlastně ta strava skládá z oběda, z fačinky a z přesní dávky, tak došlo k navýšení o 6 korun. Začínají v 6 ráno, kolem 8 už jsou ve školkách svačinky a po 11. hodině vydávají první obědy. 1200 porcí každý všední den uvaří v druhé centrální bohumínské kuchyni při Masarykově základní škole. Ceny hodně poskočily, ať už v důsledku navýšených energií, voda, plyn, elektrická energie, pak samozřejmě cena samotných potravin a to nás nutí k tomu, abychom provedli úpravu. Pokud je o jednotlivé kategorie strávníků, které jsou dány věkem a vyhláškou o školním stravování, tak cena se bude pohybovat, nebo to navýšení se bude pohybovat o 2 až 5 korun v této kategorii. Konkrétně v této kuchyni rodiče za dítě v základní škole zaplatí na obědech měsíčně o necelých 70 korun více. U dítěte v mateřince o 115 korun měsíčně navíc. Nejvíce poskočí cena oběda pro cizí, mimoškolní strávníky. Dostane se do rozmezí 90 až 100 korun za porci. Navýšení se bude týkat i samozřejmě cizích strávníků, tam je samozřejmě ještě i dopad provozního nákladu, osobního nákladu, no a cenu ovlivňuje i daň z přidané hodnoty, která u strávníků tady na jídelně se započítává částkou 10% a u strávníků, kteří si odnášejí obědy v jídlonosičích, je to daň 15%. V této kategorii to vidíme, to navýšení asi o 10 korun. Cena oběda se skládá z režijních nákladů, z osobních nákladů a z ceny potraviny. Rodiče vlastně platí u žáků pouze cenu té potraviny. Část, to znamená energie, platí město a mzdové prostředky našich kuchařek ten financuje stát. Obě centrální kuchyně uvaří denně až 2200 porcí. Dodržují pestrost skladby potravin a vaří moderními způsoby. I proto Bohumín do obnovy vybavení kuchyní průběžně investuje. Do poloviny roku se v Červené kolonii zabydlí nájemníci. Licitace 52 nadstandardních bytů město spustí v polovině května. Vyvolávací cenu radní stanovili na částce 95 korun za metr čtvereční. Zohledňuje náklady vložené do proměny lokality. I s úpravou ploch kolem domů jde o 173 miliony korun. Licitace proběhnou ve čtyřech blocích. První se uskuteční 15. a 17. května, další 29. a 31. května. Pokračovat budou 12. a 14. června a 26. a 28. června. Předtím město zrealizuje prohlídky.
Kolonie nabídne 2- až 4-pokojové byty s balkóny, vnitřním zateplením a centrálním vytápěním. Většina z nich je mezonetových. Nejmenší má 69, naopak největší 123 metry čtvereční, včetně teras. Odeznívá vlna hromadné likvidace tzv. Přerušených neboli spících živností. Zatímco v loni úřad v Bohumíně trvale zrušil pouhých 19 takových oprávnění, letos za pouhé 2 měsíce více než 500. Lidé se přerušených živností zbavují kvůli datovým schránkám. Pro podnikatele jsou od letoška povinné a stát jim je zřídil automaticky. I těm, kteří svou živnost přerušili a dávno nepodnikají. Aby se na ně datovka nevztahovala, musí živnost zrušit zcela. Úřední úkon je zdarma. Některým podnikatelům, ačkoliv už jednu schránku mají, stát v rámci vlny zřizování těch povinných založil druhou, kterou ale nepotřebují. V takovém případě může pomoci jedině ministerstvo vnitra. Obchody jsou pod dohledem průmyslových kamer. Zapomněli na to zloději, kteří odcizili 3 lahve drahého alkoholu v supermarketu Lidl. Hodnota zboží byla skoro 1700 korun. Záznam jejich počínání zveřejnila městská policie. Ta díky němu měla přesný popis pachatelů. Muži se dali na útěk. Kamerami v ulicích strážníci vystopovali jejich pohyb až k domu v ulici 9. května u nádraží. Sice zmizeli, ale ne na dlouho. Druhého dne byli pachatelé ve věku 19 a 30 let dopadeni. Za krádež dostanou trest v přestupkovém řízení. Loni 50 řidičů za volantem pod vlivem drog nebo alkoholu, vyhmátli je strážníci. Letos jen za první měsíc dalších 10. Drogy i alkohol jsou problém a začíná to už u dětí. Bohumín proto sází na prevenci a na mládež cílí hned několika programy na jednou. Rodičům pak zdarma poskytuje testy, jimi si mohou ověřit, zda dítě drogy bere či ne. Orientační testy strážníci rozdávají 7. sezónu, a to rodičům nezletilých dětí z Bohumína. Město je hradí ze svého rozpočtu. Kus stojí kolem 600 korun. Strážníkům slouží i v jiných případech. Ročně spotřebují až 400 sad. A jedním z důvodů byl fakt nebo skutečnost, že jsme nechali analyzovat odpadní vody ze školských zařízení v rámci města, kde jsme zjistili, že obsahují stopové prvky zakázaných látek. Není účelem vůbec nějakým způsobem zpochybňovat děti samotné, ale mít tu příležitost pro ty rodiče, mít tady zdarma ty testy k vyzvednutí rodičů, aby si v případě jakéhokoliv podezření své dítě mohli otestovat. Spočívá vlastně to v tom, že tester otevřem a pokud na to aplikujeme slinu, anebo v podstatě přiložíme k čelu, tak zjistíme dle potu, zda řidič nepoužil určité druhy látek, například metamfetamin, kokain a různá opiáty. Je tam asi 5 látek, které můžeme zjistit. Ten test můžou doma využít také rodiče. Je to složité udělat takový test? Tento test není složitý, jak jsem říkal, dle návodu, který vlastně je přiložen, zjistíme, co máme dělat. Test se vyhodnotí dle barev, které jsou zase uvedeny v této příloze. Nejen testovací sady, také besedy ve školách a školkách. Bohumínští strážníci mají rovnou 2 týmy, které se prevenci a osvětě věnují. Aktivity jsou součástí nového plánu prevence kriminality do roku 2030. Strážníci mají k dispozici i tzv. Drogový kufr, co obsahuje a k čemu slouží? Drogový kufr symbolizuje všechny nebezpečné látky, zejména drogy, ať jsou to stimulační, taneční drogy, opiáty a v neposlední řadě konopné drogy. No hlavním cílem je to, aby ty děti pochopili, že tady tohle je všechno špatně, že tady tyhle drogy, látky, opiáty negativně působí na zdraví, vůbec vývin dětí a mládeže. Pravidelně se Bohumín zapojuje do celostátní tour protidrogového vlaku. Multimediální projekt na dvojkolí školákům názorně ukazuje, jak jim drogy a alkohol mohou zničit zdraví i život. Mladí bohumíňáci v něm také anonymně vyplňují dotazníky.
Jedním z těch základních výstupů je ten, že minimálně každé třetí dítě mělo nějaký vztah k tabakovým výrobkům. Je to interaktivní vlastně nějaká procházka tím vlakem, kde dítě může zjistit, jakým způsobem dopadne, když se těm drogám bude všeobecně věnovat. Prevence je na první místě Bohumíně, to znamená, ať už to je protidrogový vlak nebo cokoliv jiné, nebo naše vyškolení strážníci, kteří chodí po školách a dělají tu prevenci, tak se tím snažíme vlastně ty děti a tu mládež připravit na tu správnou cestu. Protidrogový vlak letos do Bohumína zavítá znovu. Na nádraží zastaví 9. a 10. května. Zájem je velký. Navštíví ho 500 žáků z různých tříd základních a středních škol. Přístupný bude i veřejnosti. Bohumín představil vizualizace záměru výstavby nové léčebny dlouhodobě nemocných či spíše moderního sanatoria v areálu nemocnice. Plán je v delším časovém horizontu. Vůbec poprvé díky vizualizacím můžeme nahlédnout do interiéru objektu. Měl by mít 3 podlaží, z toho 2 patra by byla vyhrazená pokojům pro klienty, přízemí pak technickému zázemí a multifunkčnímu využití. Náklady se odhadují až na 250 milionů korun, včetně na dům navazujícího dalšího velkého parkoviště. Realizaci Bohumín podmiňuje získáním dotace a hledá vhodný titul. V tuto chvíli je hotový projekt a město má taky stavební povolení. Pro dnešní objekt LDNky pak existuje vize přestavby na domov seniorů. Další nehoda v Serpentinách mezi Skřečoní a Záblatím. V sobotu 11. března časně ráno zde havarovalo osobní auto. Podle policie se řidič pravděpodobně dostatečně nevěnoval řízení. V pravotočivé zatáčce vyjel mimo komunikaci. Zkoušky na přítomnost alkoholu či jiných návykových látek byly negativní. 45-letý řidič byl zdravotníky převezen k ošetření do nemocnice. Příčiny a průběh nehody vyšetřuje dopravní policie. Elektronická služba e-info pomůže domkařům s hlídáním termínu vývozu popelnice na plast a papír. V předstihu jim na e-mail pošle upozornění, aby nádoby připravili k vývozu. Stačí se na webu bohumín.cz zaregistrovat nebo si přidat novou kategorii k již dříve nastaveným. E-info jich má v současné době přes 40. Podobně už funguje upozornění pro svoz komunálního i zeleného odpadu. Nový systém recyklace, zvaný Door to Door, Bohumín zavedl koncem února. Domácnosti vybavil nádobami a vytříděný odpad sváží přímo od domů. Plasty jednou za 4 týdny, papír jednou za 8 týdnů. Město mají technické služby rozdělené do 3 rajonů. Rozpis je také v ekologickém kalendáři, který lidé dostali zdarma. Jako poslední v Česku si užili jarní prázdniny školáci na Karvinsku. V Bohumíně mohli týden volna prožít třeba v areálu Bosporu a na ledě zimního stadionu, který posílil veřejné bruslení. Kino nabídlo rovnou maraton filmů pro děti a mládež a nechyběly ani jarní příměstské tábory. V knihovně například pro mladé zahradníky. Cibulku si vezmete kořínkem směrem do líně, abyste měli tady ten ocásek pěkně nahoře. A krásně ji tam dáme. Sypká a takzvaná tabletová či slisovaná hlína. Jaký je mezi nimi rozdíl? Jak reagují na vodu a která je pro jaký druh rostlinek vhodnější? Úterní program v Teen Zone knihovny. A do toho si sadí semínka. Někteří zeleninu, někteří nějaké květiny a taky cibulky. Úplně všechno, co si tady děti vyrobí, zasadí, tak si všechno samozřejmě z tábora odnesou domů, dělají to sami pro sebe. To, co tady na táboře udělají, tak si všechno odnesou. Pestrobarevní poslové jara v podobě primulek nebo bylinkové patro s meduňkou či mátou. Rostlinami se mladí zahradníci ocitli doslova obklopeni. Například 7letý Patrik si vysadil nejen květák a mrkev. Potom cibuli, zelenou a červenou a třeba někteří mohli si zasadit, nevím, mrkve, květa, krajčata a tak dál. Nejvíc se těším asi na to jídlo, protože mám rád hodně rád cibuli, květák, no a k tomu i mrkev. A už jsi někdy sázel vlastnoručně takové věci? Ne. Takže velká premiéra, jak tě to baví?
No, hodně. Je to dobré, prostě. Vymýšleli jsme pokřik, vlastně hráli jsme různé hry, poznávali jsme byliny, poznávali jsme jarní rostliny a za odměnu jsme se dívali na film a starali jsme se o svou kytičku, jako se staráme každý den. A která z těch částí tábora tě zatím baví nejvíce a proč? Mě baví všechny části, protože to je super. Jo, napíšete si žlutá cibule a zapíchnete si to potom tam. Ještě si to samozřejmě zaděláte tou hlinou, aby vám to nešlo úplně vidět. Sázení, květiny poznávají, rozdělují tu květinu vlastně na stonek, na list, jo, aby uměli poznávat. Potom stromy. Dále se budeme samozřejmě i venku tomu věnovat, aby věděli, co jsou hrábě, co je hlopata, protože některé děti to samozřejmě neznají. Děti na příměstský tábor přicházely ráno a odcházely odpoledne. Součástí programu byla svačina a oběd. Všechny tvůrčí aktivity se malí zahradníci zapisovali do barevného deníku týdne. Někteří mají zkušenosti, ale jsou tu i děti, které třeba zahrádky nemají, byly třeba v paneláku a nemají tu možnost, takže některé děti se opravdu jakoby tady setkali s tím poprvé, že třeba když zalévali jenom tu hlínu, například tu tabletovou, na které pozorovali, jak vpíjí do toho ta voda, tak říkali, že je to pro ně náročná práce, takže i takhle děti mají první zkušenost s tím, co tady děláme. Zda jim semínka vyklíčí a rostliny vyrostou, to už teď záleží na mladých zahradnících. Další příměšťáky knihovna chystá o letních prázdninách a jsou již plně obsazené. Nabídnou témata kouzla, kutilové a výprava začíná. Domácí výrobky a s příchodem jara opět čerstvá zelenina. V Bohumíně pokračuje seriál regionálních slezských rynků. Březnový se odehrál v polovině týdne. Mezitím městská K3 chystá velikonoční jarmark. O aprílu, v sobotu 1. dubna, nabídne stánky s laskominami, dřevěné kolotoče a taky velblouda, osla, lamu nebo mláďata králíků. Slezský rynek pravidelně putuje přibližně mezi 10 městy regionu. V Bohumíně má zastávku od února do prosince, vždy jednou měsíčně. A ty lidi už si prostě na to zvykli a chodí pravidelně. Nabízíme jim prostě sezónní zboží, jo? Ať už to začne masopustem, potom jsou Velikonoce a vlastně každý ten stánek se přizpůsobí. Takže ty lidi, i když je znají, ty prodejce, tak my je zveme vždy na něco nového. Už když se podíváte, tak jsou to velikonoční ozdoby. Je tady několik stánků, budou to pomlásky, vajíčka, kraslice. Teď je ještě chladné počasí, mrzne, no, ale potom jsou to přísady, letničky, trvalky, takže jak jde ten čas, tak my se přizpůsobíme. Další slezský rynek se v Bohumíně přihlásí o slovo ve středu 19. dubna. Mezitím bude náměstí před radnicí patřit svátkům jara. Velikonoční jarmark plánuje městská K3 na sobotu 1. dubna. Na velikonočním jarmarku se naši návštěvníci můžou těšit na řadu stánků, zhruba 60 stánkařů, kteří tady budou po celém náměstí rozprostřeni. Bude tady standardně spousta nabídek, co se týče uzenin, sýrů a kvalitních výrobků, koření a taky hodně rukodělných prací. Doprovodný program bude tady v centru náměstí, budou tady kolotoče dřevěné, potom tady bude velké kolo na ruční pohon a taky tady budeme mít spoustu zvířat, ať už tady bude osel nebo velbloud, na kterém lidi se tady můžou na něm projet. A taky novinkou v letošním roce nás navštíví pan Filip Jantula, který bude s dětmi vyrábět ozvučné dřívka a různé jiné hudební nástroje.
Velikonoční jarmark proběhne v centru Bohumína 1. dubna od 8 do 16 hodin. V blízkém kině ho doprovodí pohádková nabídka filmů. Samozřejmě kvalitní uzeniny, pečivo, sýry ze Slovenska. Bohumínské atletice cinkla zlatá medaile. Fantastický výkon předvedl na republikovém mistrovství dorostenců Nikolas Spiros Papadimitriou. Svůj první mistrovský titul ve skoku o tyči získal výkonem 473 cm. Svůj nový osobák chtěl závodník atletického klubu Bohumín ještě povýšit na český rekord 494 cm, ale laťka zatím odolala. Nikolase vede trenér Jakub Holek. Čtvrté místo přidala na mistrovství republiky žáků Eliška Gecková. Výkonem 343 cm vylepšila své osobní maximum. Medaile jí unikla doslova o vlásek, a to na šampionátu soutěžila s žákyněmi o 2 roky staršími. Novinky ve státním registru vozidel, například převod auta po ukončení leasingu, je od března možný bez evidenční kontroly. Zároveň se v tomto případě snížil správní poplatek z 800 na 50 korun. Naopak kvůli ztrátě technického průkazu sáhneme hlouběji do kapsy. Namísto dosavadní 100 korun jde nově o 500 korun. Třeba evidenční kontrola platí od března celý rok od vystavení a v případě ukončení vyřazení vozidla už není nutné dokládat platnou technickou prohlídku. Postačí pouze potvrzení o pojištění. Na novinky upozornil radniční odbor dopravy. Psí bůl plemena jsou dnes populární, ale ne každý ví, jak je vést a věnovat se jim. Místo parťáka si tak časem vytvoří potíž a řeší mnohdy tím, že se psa či feny zkrátka a dobře zbaví. Své o tom vědí v bohumínském městském útulku. Právě na bůl plemena proto zaměřila další díl rubriky Chceme domů Radka Matonogová. Krásný den. Už vás také unavuje tohle vlezlé počasí mezi zimou a jarem? My už se z pejsky těšíme na krásné jarní počasí. Pojďme se na ty naše fešáky podívat. Dobrý den, přeje z útulku také Bandy. Kříženec, který je veselý, při hře s ostatními pejsky krapet divočejší a hodně si hru užívá. Proto k sobě hledá aktivní lidi. Bandy se k nám dostal se souvisle vypelichanými místy na těle. Po léčbě se dal ale zanedlouho dokupy a teďka už má nádhernou srst. Během chvilky jsme zaznamenali změnu i co se týče psychiky. Ze zpočátku nedůvěřivého pejska se stal veselý a mazlivý parťák. Bude perfektním společníkem i na další výlety. Pokračujeme v sérii aktivních psů. Kříženec amerického staffordshireského teriéra Hagrid je s lidmi velký kamarád, ale tím, že se mu v mládí nikdo pořádně nevěnoval, je tak trochu, jak se lidově říká, z divokých vajec. Potřebuje k sobě někoho, kdo mu poskytne dostatek fyzického a psychického vyžití. Veselé a klidnější povahy, učenlivý, úžasný parťák a hlavně mazel. Takový je 7letý kříženec Cezar. I tady platí, že k sobě hledá někoho se zkušenostmi. Cezar je na procházce vnímavým společníkem. K lidem přistupuje s radostí, reaguje na zavolání a sedá si k noze. 3letý Gar je křížencem amerického staffordshireského teriéra. Jeho přednosti, plný energie, kontaktní, miluje pohyb, vodu a hračky. Potřebuje hodně vyžití, psychického i fyzického, a k sobě rozumné a aktivní lidi, kteří mu dokážou zajistit dostatek podnětů. Bůl plemena a jejich kříženci jsou u veřejnosti oblíbenými plemeny. Ve společnosti ale také vzbuzují nedůvěru a obavy. Přitom samotní psi za to nemohou. Na vině je člověk, jenž si takového psa pořídí bez znalosti výchovy, vybírá si čtyřnožce podle toho, co je zrovna v módě, či se mu dostatečně nevěnuje. V
útulcích, pak končí spoustu kříženců bulplemen, s nimiž je potřeba hodně pracovat, protože jsou bez výchovy, přehnaně akční či získali špatné návyky. Co je ale důležité, jsou to vesměs kamaráčtí psi. Tihle pejsani potřebují 100% spolehlivého páníčka, který jim poskytne dostatek časového prostoru pro společné vyžití, dále zodpovědnost a důslednost. Během minulého roku nám útulkem prošlo několik kříženců bul. Zbyl nám tady Gar a teďka přibyl nováček Hagrid. Bulům můžu přát jen jediné, aby si je nepořizovali lidé jen z rozmaru. Dnes ještě dva pozdravy z nových domovů. Sedmiletý Kali se nedávno zabydlel ve společném příbytku s dalšími dvěma adoptovanými psy a taky s kočkami, s nimiž, jak vidno, si náramně rozumí a spolu se oddávají i odpočinku. Je to dar, napsali noví páničci Omikim, který našel domov v loni v létě. Je učenlivý a jeho parťákem je, věřte nebo ne, křeček. Prý si náramně rozumějí. Dnešní nabídka je u konce. Já se na vás těším u příštího dílu nebo u nedělního venčení. Jen vás chci poprosit, abyste chodili až na 14.30, protože do té doby se věnujeme předem domluveným zájemcům. Richard Konkolsky, Roman Kramařík, Pavel Suchý. Beseda s Čechy, kteří obepluli, obletěli a objeli svět. Spolek Alma Mater zve do hotelu pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně v úterý 21. března od 17 hodin. Moderuje Petr Kubala. Herečky Barbora Seidlová, Daniela Zbytovská a Nikola Zbytovská budou číst ze své nové knížky Pejskové v dětském oddělení knihovny v Novém Bohumíně ve čtvrtek 23. března od 17 hodin. Program je součástí týdne plného knihovnických akcí. Záhady na dosah ruky. Besedu se známým záhadologem a spisovatelem Arnoštem Vašíčkem uvádí spolek Mariška v kulturním salonu na náměstí vedle kavárny ve čtvrtek 23. března od 17 hodin. Za jarní a velikonoční inspirací do Skřečoně. V tamním domě místní skupiny PZKO v ulici 1. máje, kousek od základní školy, proběhne další ročník velikonočního jarmarku. Nabídne inspiraci a také domácí dobroty nejen polské kuchyně. V sobotu 25. března od 9 do 18 hodin. Taneční párty ve stylovém oblečení a hity 60. až 90. let, taky soutěž o nejlepší dobový kostým a řada tematických her. Za Oldies Party se vydejte do sálu Domu dětí a mládeže. K3 zve v sobotu 25. března. Začátek je v 19 hodin. Fotbalový Bospor zahajuje jarní část Moravskoslezské divize skupiny F. V neděli 26. března naši nastoupí na hřišti za parkem v areálu Pavla Sednička. Od 15 hodin vyzvou TJ Unie Hlubina. Zdolejte 187 schodů penzionu ve věži vedle akvacentra. Další ročník atraktivního závodu pro širokou veřejnost starší 16 let proběhne v úterý 28. března od 10 hodin do 15:30 odpoledne. Hlaste se již nyní. Čím pracují hasiči? Dalším dílem po zprávách pokračuje seriál Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. No a za týden ukážeme třeba premiérové choreografie tanečníků souboru Radost a Impuls. Vydáme se na jejich velký výroční koncert. Přeji vám pohodový začátek jara. Na viděnou.